Úžasná věc je, že Carlos Vémola si opravdu vzal svou Lelu. Ano. A nádherné na tom je, že jí opravdu byl věrný po celou dobu obřadu. To je krásné, přece. Jako super. Nádherné. Ano. To je krásné, krásná. Úžasná věc je, že Carlos Vémola si opravdu vzal svou Lelu. Ano. A nádherné na tom je, že jí opravdu... Úžasná věc je, že Carlos Vémola si opravdu vzal svou Lelu. Ano. A nádherné na tom je, že jí opravdu... Úžasná věc je, že Carlos Vémola si opravdu vzal svou Lelu. Ano. A nádherné na tom je, že jí opravdu... Úžasná věc je, že Carlos Vémola si opravdu vzal svou Lelu. Ano. A nádherné na tom je, že jí opravdu... Úžasná věc je, že Carlos Vémola si opravdu vzal svou Lelu. Ano. A nádherné na tom je, že jí opravdu... Úžasná věc je, že Carlos Vémola si opravdu vzal svou Lelu. Ano. A nádherné na tom je, že jí opravdu... Úžasná věc je, že Carlos Vémola si opravdu vzal svou Lelu. Ano. A nádherné na tom je, že jí opravdu...